Tak takhle zvoní sloupová zvonička v ulici Jana Černého ve Věkoších. Právě u příležitosti Dnu evropského dědictví 2016 se v Hradci Králové uskutečnila akce s názvem Procházka po hradeckých zvonicích a zvoničkách. Hradečané se tak mohli dozvědět více o těchto stavbách a reálně si zvonění i vyzkoušet. Zvoničky už v dnešní době nejsou využívány. Už tady ve Věkoších bydlím přes 40 let a tak ještě před takovými 20 lety jsem slyšel, že se na ní zvoní a bylo to u příležitosti, že tady někdo zemřel. Ale teďka už se dlouhou dobu jsem ji neslyšel, protože taky není za co zvonit. Není tam to lano, které nám tam teďka přidělalo město, ale zase bude sundáno, takže se na ní zvonit zase nebude možná při nějaké takové příležitosti, jako je teď. Architektonicky a historicky nejvýznamnější zvonicí v Hradci Králové je renesanční Bílá věž, která ve svých útrobách ukrývá třetí největší zvon v České republice, Augustin.